Takže ahoj lidi, vítáme vás u dalšího videa a dneska se zaměříme na Hockey Life Store, hokejový obchod, který jsme v Mississauze navštívili. Vlastně se to všechno seběhlo náhodou, protože jsme projížděli právě kolem tohoto obchodu a stáli jsme na semaforech, tak jsme si všimli toho, že nějaký takový obchod se v Mississauze nachází. Josh nám řekl, že jde o velmi krásný hokejový veliký obchod, kde seženete opravdu téměř cokoliv. A tak jsme se hned další den potom, co nám ho Josh doporučil, do obchodu vydali. Zde vidíte, jak obchod vypadal a také zde můžete zahlédnout jeho logo. Zvenku byste si řekli, že půjde o jakýsi takový obchod, jako třeba Bauer tady u nás v České republice, ale to se sakra mýlíte. Tenhle obchod je totiž hokejovým rájem na zemi. Nenadarmo se říká, že zde seženete opravdu všecko. Tento obchod se skládá z několika částí. Po levu máte brankářskou výstroj, brankářské helmy a další užitečné brankářské věci. V takové, řekněme, prostřední části naleznete různé suvenýry, jako dresy, trička, dokonce i hokejové Lego, ale o tom až později. Následuje část s hráčskou výstrojí, kde naleznete opravdu všechno, i obrovský výběr chráničů na zuby nebo štulpen. Co nás ale nejvíce fascinovalo, byla velká ulička s hokejkami. Na výběr jste jich tu měli opravdu hodně. U pokladny už naleznete pásky na hokejky všech barev, tkaničky do bruslí a další takovéhle potřebné věci. Teď už si ale užijte procházku obchodem a já vás vždy vyruším jenom na chvíli, abych vám ukázal asi ty nejzajímavější věci, které jsme ještě neviděli. Tak například tady se nachází bílá helma, která může být skvělým suvenýrem pro fanoušky NHL. V helmě se nachází samolepky, loga týmu NHL a vlastně i čísla. A vy už si helmu můžete polepit vlastně podle sebe, vydesignovat si ji, jak chcete. Jako další suvenýr jsme vybrali tento červený maják, který svítí za brankou po každém vstřeleném gólu. Tento maják je ale speciální. S tímto majákem si totiž můžete pustit gólovou sirénu každého týmu NHL. Stačí zmáčknout a najednou se nacházíte přímo po vstřeleném gólu v aréně. Teď už nám ale přijde zbytečné do videa zasahovat, tak si užijte zbytek prohlídky bez nás. Uvidíme se na konci videa.
a jsme na konci. Pokud chcete vědět více o tomto obchodě, určitě navštivte náš blog, kde je prohlídka tohoto obchodu popsaná ještě detailněji. Asi se budete divit, když vám řekneme, že jsme zde neutratili ani korunu. Peníze jsme si totiž šetřili do hokejové síně slávy v Torontu, která bude následovat v dalším videu. Půjde o poslední video z Kanady. Tak už tady na tom videu nezapomínejte dávat like, napište komentář a video sdílejte. Samozřejmě také nezapomeňte navštívit náš blog. Tímto se s vámi loučíme a u posledního videa z Kanady ahoj!